Tox TV streamuje. Je tam. A Panda říkal, že je to celkem pohodový streamer, cože? Takže hraje Mafii, vypadá, že je to nějaký mladý kluk, takže tam určitě pozdravujte. Třeba I won't fuck your mom because I have big dick. Tak si zkus přes tu bránu. Úplně na chill, že jo? Tak jo, najdi v myšle pokoj 208, najdi ředitele, OK, takže 208. OK, tak ten stream se mě dát asi od 15, kámo. Zase mám úplně ruce od toho, kam. Sedni si. A teď. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v říku. O to se neboj. Vím, kdy co vystrkovat. Co? Kde? On šel za mnou? Naschle, poprvé v životě mám pentakill za Wukonga. Nous sommes là, on est là, les rebelles sont là pour une nouvelle définition du reggae de raga. Oh les bras, les rebelles sont là, nous restons critiques dans d'autres domaines pour cela.